Radio Kontakt 101.4. V centru Liberce vyroste 84 bytů do vlastnictví a staví se i rezidence Rosa. Ta nabídne ve dvou propojených domech dalších 94 nájemních bytů, tentokrát pro seniory. Proto je hostem Rádia Kontakt paní Anna Ješková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Ješková, v jaké lokalitě byty rostou? Je to lokalita Rybníčku v centru Liberce naproti krajskému úřadu. V podstatě je to lokalita, která vzniká na bývalých montážních závodech a je to lokalita, která projde velkou změnou. Tak jak jste zmínila, tak tam vznikají byty do vlastnictví, vznikají tam také družstevní byty Oáza a my na to navazujeme třetí etapou a to jsou byty pro seniory. Jak se projekt financuje? Projekt financujeme čistě privátně, to znamená z investorských peněz a částečně bankovním financováním. Byty jsou určené pro seniory. Jaké služby tady pro ně zajistíte? V podstatě v těch službách je 24-hodinová recepce, je tam služba pohotovostního asistenta, je tam služba aktivizací v rámci programu rezidence Rosa a dále vlastně třeba tísňová tlačítka. Byty jsou vybaveny bezbariérově, to znamená, jsou adaptované pro potřeby seniorů s velkými dveřmi například nebo s bidetovou sprškou a sedátky ve sprchách. Jakým způsobem mohou zájemci byt získat? My tomu úplně neříkáme, že ty byty získají, ale ty byty si mohou rezervovat. My jsme vlastně začali první akcí, což byl základní kámen, který jsme položili v červnu letošního roku a od té doby nám vlastně klienti nebo zájemci mohou zavolat. Informace o tom projektu zájemci či budoucí klienti mohou získat na stránkách www.rezidencerosa.cz a nebo na kontakt info@rezidencerosa.cz. A my se s nimi rádi potkáme a samozřejmě jsme tady v Liberci a další věci, které budeme organizovat, tak budeme organizovat určitě setkávání se zájemci pod názvem Seznamte se s Rosou. A pro ty, kteří jsou nedočkaví, tak určitě můžou přijet i do Prahy do Kobylis a podívat se na projekt, který tam provozujeme. Kdy počítáte, že se sem první nájemníci nastěhují? Počítáme, že ten projekt dokončíme k prvnímu kvartálu 2022 a doufáme, že se nám to podaří. Je pravda, že jsme trošku nahnali zpoždění díky koronaviru, ale teďka vlastně stavba je zahájena a myslím si, že zájemci uvidí její rychlý růst. O rezidenci Rosa nás informovala paní Anna Ješková. Já vám děkuji, přeji pěkný den a naslyšenou. Děkuji vám, naslyšenou. Radio Kontakt 101.4.